Násobení číslem 5, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Adélka má 6 košíků. Do každého košíku by ráda dala 5 žemlí. Kolik žemlí potřebuje? Zápis. Počet košíků, informace zde? 6. Znázornění 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vidím jasný. Žemlí jednom košíku. E, dala pět. Žemlí. Informace je tady. Tak, a já je tam zrovna začnu dávat. No to bude trvat možná dlouho. Tak je budeme vždycky postupně připočítávat. Takže pět. A když k tomu přidám ještě pět, tak už jich je 10. Když jich přidám ještě pět, tak jich je již kolik? Patnáct. Ještě přidám pět. Už jich mám dvacet. Ještě pět. Někdo počítejte klidně po jedné. Tak teď dvacet pět. A teď, když přidám do šestého košíku znovu po pěti, tak jich mám. Ano, správně, třicet. Příklad na násobení 6 košíků po pěti, 6 x 5, 6x5 rovná se 30. Tak a pokud chci psát odpověď, vždy se musím vrátit k otázce. Kolik žemlí potřebuje? Potřebuje 30 žemlí, ale kdo pak? Musíme napsat jméno Adélka. Adélka na začátku, velké písmeno velké písmeno na začátku věty a jména a délka a délka a délka, abych nezapomněl. Na čárku potřebuje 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 třicet žemlí. Že M, žem, lí. Je to měkké i? Ano, tady to je napsáno. Zemlí, žem, lí. Na konci věty, tečka. To bylo fajn, to šlo docela rychle. Takže máme znázorněno všude po pěti, ano, zapsaný zápis. Ještě jednou zkontroluji otázku, kolik žemlí potřebuje. A délka potřebuje 30 žemlí. Fajn, hotovo, dejte se do toho.